Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí přátelé. Vítám vás u našich zpráv. Dnes máme 22.12.2020. V datu máme 5 dvojek, všimli jste si toho? Je tam přímo předvojkováno. A teď se podíváme, o čem budou zprávy. V první části se jukneme do poslanecké sněmovny. Bylo tam dnes opravdu husto. Poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Poslanci dnes schválili nižší daně od příštího roku, z rozpočtu vypadne dalších 100 miliard korun. Sněmovna dnes definitivně schválila, že od příštího roku bude mít více jak 4 miliony zaměstnanců nižší daně. Dolní komora totiž ruší superhrubou mzdu a nahrazuje ji dvěma sazbami, daně z příjmu fyzických osob ve výši 15 a 23%. Kromě toho poslanci schválili stravenkový paušál, který mohou zaměstnanci využít místo klasických stravenek. Sněmovna bod projednávala více jak 4 hodiny, kdy se strany mezi sebou neustále dohadovaly. Poslanci se rozhodovali mezi sněmovní verzí, která by zatěžovala veřejnou kasu 130 miliardami korun, nebo senátní, která by vyšla na 99 miliard korun. Zákonodárci po dlouhé debatě kývli na senátní předlohu, po které přestává dávat smysl státní rozpočet. V něm totiž není započítán výpadek příjmů, které nižší daně způsobí. Senátní verze navíc přináší částečné kompenzace krajům a obcím. Samosprávám se tak má dorovnat větší část propadu příjmů z daní. Podle původních informací půjde až o 80% výpadku. Poslankyně STAN Věra Kovářová ale dnes uvedla, že obcím vyrovná 67% a krajům 71% výpadku. Nižší daně jsou zejména úspěchem pravice, která se o zrušení superhrubé mzdy snažila již několik let. Spokojený ale může být i Andrej Babiš, který návrh podal a který také sliboval snížení daní v roce 2021. V únoru budete mít o tisíce korun vyšší výplatu díky tomu, že se podařilo zrušit superhrubou mzdu a snížit daně. Ty peníze vám nedala ani vláda, ani nikdo jiný. Vydělali jste si je svojí prací, uvedl po hlasování šéf ODS Petr Fiala. Podle něj navíc lidé lépe využijí své peníze než stát. Až někoho uslyšíte říkat, že snížení daní znamená vyšší výdaje státu, řekněte mu prosím, že to není pravda. Snížili jsme příjmy státu, abychom nechali vám více peněz, uvedl Fiala. Pro schválení senátní verze balíčku hlasovalo 70 ze 104 přítomných poslanců, neboť v nouzovém stavu hlasuje poslanecká sněmovna v 50% účasti. Prohlasovali poslanci ANO, ODS a SPD, dva lidovci, komunistka Miloslava Vostra a 4 nezařazení poslanci z Trikolory a Jednotných. Zákon sice poslanecká sněmovna definitivně odklepla, předloha ale nyní putuje k prezidentu Miloši Zemanovi. Ten již dříve uvedl, že senátní verzi zákona nepodepíše, ale také ani nevetuje. Jak to tedy bude vypadat? Jedna z největších změn v daňovém systému čeká od příštího roku všechny zaměstnance, a to jak ve státním, tak v soukromém sektoru. V příštím roce totiž dojde k zániku superhrubé mzdy a místo ní se konečná částka na výplatní pásce bude počítat ze dvou sazeb z příjmu.
tedy z 15% a z 23%. Vyšší sazba je pak určená na hrubé příjmy nad 140 tisíc korun. Podle senátní verze by v příštím roce učitelka s průměrným platem 42 266 korun měla měsíčně získat navíc 2 393 korun. Školní kuchař by si pak s platem 24 520 přišel o 1493 korun navíc. Při průměrném platu lékaře 87 729 korun by si pak doktoři polepšili měsíčně o 4 698 korun. Tak asi takový by byl dopad. Jinak Babiš pobouřil sněmovnu, nabádal poslance, aby hlasovali, protože musí na oběd. Komunisti, na to se podíváme, na tuto zprávu. Předseda vlády Andrej Babiš často označuje sněmovnu za žvanírnu, do které navíc chodí jen občas. Svým dalším výrokem během projednávání o zrušení superhrubé mzdy zvedl vlnu kritiky, protože potřebuje odejít na další plánovaná jednání. Potřebuju jít do práce, řekl Babiš před zákonodárci, kteří mu v zápětí připomněli, že v práci je, protože je zároveň také poslancem. Projednávání zrušení superhrubé mzdy a následné snížení daní se projednává od 9 hodin ráno. Hlasování o senátní či sněmovní verzi se ale komplikuje zejména tím, že se strany neustále hádají a obvinují. Babiš po téměř 2,5 hodinách vystoupil a pronesl, zda by mohla poslanecká sněmovna už konečně hlasovat. Já od rána čekám na to, až vystoupím na bod s nouzovým stavem a měl jsem být už v nemocnici v UVN, protože připravujeme to očkování a 12.30 máme oběd, protože končí německé předsednictví, takže bych chtěl poprosit, zda ideologické střety nechcete přesunout na další rok, protože já potřebuji jít do práce, řekl Babiš v dolní komoře. Jste v práci, pane poslanče, když zasedá sněmovna, je to hlavní práce poslance. Tak reagoval Zbyněk Stanjura. Pirátský poslanec Mikuláš Ferenčík řekl, teď nám tady vyčítáte, že o tom zákonu diskutujeme. Fakt, úplně jste asi spadl z višně, prohlásil pirátský poslanec. A těch výroků v poslanecké sněmovně bylo víc, takže na obzvláště peprný se za chvilku podíváme. Předseda Trikolory, takzvaný tříbarevný Klaus junior, dnes o SPD. Předseda hnutí, které má více barev v názvu než volebních preferencí a jehož členové by si mohli dělat členskou schůzi ve výtahu, neboť tak je členství rozsáhlé, který řekl svým členům, že pokud neuspěje ve volbách, tak ten jeho projekt skončí dnes. Vypustil na mikrofon ve sněmovně, že hnutí SPD je tvořeno bandami kriminálníků. Vážení posluchači, slyšíte dobře. Ano, tak to mluví o SPD Klaus junior. Člověk, který označil Tomio Okamuru za jakéhosi obchodníčka. Člověk, který uráží své kolegy ve sněmovně. Co je to za morálku, která ho k tomu vede? Vždyť on v životě, nebýt jeho otce, nedosáhl na vůbec nic. Takže Trikolora se opět bude propadat, protože takovéto vyjadřování ji rozhodně neprospěje. A máme tady první zprávu ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je z pondělí 21.12.2020 z nočních hodin. Zdrojem je Ruská vesna.
antibiotika ze švábů mohou zvítězit nad superbakteriemi a zachránit lidské životy, říkají vědci. Ve světě každoročně umírá 17 milionů lidí kvůli bakteriálním infekcím. Poradcem ukrajinského ministra obrany se stane známý rusofob Jurij Butusov. Sám o tom informoval na základě výsledků setkání s ministrem obrany. V Rusku bude vypracován návrh zákona o platech pro rodiče. Poslanec státní dumy za spravedlivé Rusko informoval, že strana vypracuje návrh zákona o pravidelných měsíčních výplatách rodičům. OBSE odhalila neplnění minských dohod ze strany Ukrajiny a dokonce zločiny okupantů v Donbasu. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. NASA plánuje vyslání robota v podobě psa na Mars. Předpokládá se, že tito robotičtí psy dokáží manévrovat lépe než vozítka Spirit, Opportunity, Curiosity nebo Perseverance. V Bruselu proběhl další summit Evropské unie a analytici poznamenávají, že na tom opět nejvíce získalo Polsko, kterému se podařilo na 7 příštích let vymámit z rozpočtu EU téměř 180 miliard euro. Polsko si přitom opět neodpustilo své stížnosti, jak je ohroženo ze strany Ruska. Nehezké dopady v uvozovkách zvláštní cesty Velké Británie. Lidé panikaří, Evropa blokuje hranice, evropské země pozastavují dopravní spojení s Velkou Británií ze strachu před zavlečením nového kmene koronaviru. Označil Erdogan skutečně Krym za turecký? Je známo, že Turecko neuznává Krym za ruský, ale jeho stížnosti na to, že Krym vlastně patří Turecku, protože byl v roce 1783 Ruskou říší vybojován nezákonně v uvozovkách, jsou už jen novinářské spekulace. Ruská armáda odpověděla drzým Japoncům, na Kurilách se buduje mnoho speciálních vojenských objektů. O podrobnostech informoval náměstek ministra obrany Ruské federace. Nakolik je nový kmen koronaviru nebezpečný pro Rusko? Profesor Moskevské státní univerzity Alexej Arganovský, potenciální nebezpečí tu je, říká, od Anglie se dokonce izoluje už i Skotsko. Byly vyjmenovány věci, které by Rusové neměli dělat po očkování vakcínou Sputnik 5. Člověk by neměl dělat věci, které jsou i jinak nebezpečné pro imunitu. Nejde jen o alkohol. Člověk by se měl vyhýbat stresu, podchlazení, přehřívání, ale také potravinám, které by potenciálně mohly vyvolat alergickou reakci. V Rusku navrhli zavedení potravinových lístků pro chudé. Důvodem je zdražování základních potravin. Vzdušná a námořní blokáda Velké Británie. Johnson svolává mimořádné zasedání. Situace ve Spojeném království se náhle vymkla spod kontroly. Britští vědci informovali o novém kmenu koronaviru. Na internetu se množí uštěpačné poznámky na téma. No jo, britští vědci už zase něco vymysleli. Reagují tak na fakt, že světový informační prostor je v posledních desetiletích vyloženě zaplaven nízkorelevantními zprávami o každém dílčím výzkumu začínajícími obligátním. Britští vědci zjistili, že...
Velvyslanectví USA v Iráku bylo ostřelováno v uvozovkách kaťušami. Díky včasné aktivaci poplašného systému se podařilo předejít větším materiálním škodám. Nedošlo ani k podstatnějším zraněním osob. Podíváme se do Dánska. Mrtvolky norků o sobě opět dávají vědět. V Dánsku museli opět rozkopat pohřebiště preventivně povražděných zvířat. Nepromyšlená akce při likvidaci milionů kožešinových zvířat vedla jen k dalšímu ohrožení. Koronavirus v Rusku. Po krátkém poklesu byl zaregistrován opět nárůst počtu nových případů v Rusku, zvláště v Moskvě. Britové, kteří letecky dorazili do Německa, byli zamčeni na letišti v Hanoveru. V terminálu byla umístěna skládací lůžka a úřady se cestujícím za tato nutná opatření omluvily. Nyní cestující čekají na výsledky testů, aby mohli být vpuštěni do země. Na Ukrajině nemohou vyplatit kompenzace rodinám stovek zdravotníků, kteří zemřeli v boji proti koronaviru. Situaci se pokouší vyjasnit ministryně sociálních věcí Marina Lazebnaja. Zemřel jeden z autorů Jen počkej zajíci, Aleksandr Kurliantský. Arménská ostuda. Skandální návštěva arménského premiéra Pašiňana ve městě Sisián. Duchovní požádal Pašiňana, aby opustil chrám a na místním hřbitově si před ním klekaly matky padlých vojáků. V rozpotřeb nadzoru informovali, nakolik je třeba se bát nového v uvozovkách britského kmene koronaviru. Situaci má úřad pod kontrolou, ale je třeba být obezřetný. Rusko přerušilo letecké spojení s Velkou Británií. Ruská vakcína Sputnik 5 získala v Bělorusku registraci. Bylo konstatováno, že je bezpečná a efektivní. Další země aspirující na izolaci, nový kmen koronaviru byl objeven na Ukrajině v Zakarpatsku. Mohl být dovezen z České republiky s zahraničními dělníky. V New Yorku se rozbíhá velký boj. List The New York Times upozorňuje na to, že začíná boj o přednost při vakcinaci proti koronaviru. Bojují proti sobě nejrůznější zájmové skupiny. Drsný rozvod, rozhovory mezi EU a Velkou Británií totálně selhávají, obě strany nesplnily krajní termíny pro uzavření dohody, nedokáží se shodnout na třech bodech, jedním z nich jsou práva rybolovu. Ruské státní důmě vyzvali k připojení Doněcké a Luganské republiky k Rusku. Nemoc je lepší předcházet, než je léčit, prohlásil první místopředseda výboru státní dumy pro obranu Alexandr Šerin. Na Krymu zareagovali na ukrajinský návrh zákona o zákazu dodávek vody na Krym. Předseda krymského parlamentu to označil za politikaření. Na Ukrajině za poslední rok prudce z 53% na 42% poklesl počet stoupenců vstupu do NATO. Credit Suisse vyjmenovala globální dopady pandemie koronaviru. K nejzajímavějším patří zpomalení globalizace, zvýšení rychlosti digitalizace ekonomiky, zvýšení podílu práce na dálku a z toho vyplývající zvýšení obliby menších obcí k bydlení. FSB komentovala Navalného vyšetřování vlastní otravy. V prosinci Navalný zveřejnil materiály, které mají v uvozovkách dokazovat, že došlo dokonce k několika pokusům ho otrávit. Video s telefonickým rozhovorem v uvozovkách zveřejněné Navalným je jednoznačný podvrh.
Putin informoval o svém novoročním přání. Je snad něco důležitějšího, než aby byli všichni zdraví? V Rusku komentovali informace o přesunu stovek vojáků do Středoafrické republiky. Velvyslanec prohlásil, že v této zemi se nachází pouze 5 pracovníků zastoupení ruského ministerstva obrany. Všem na očích Biden se nechal v přímém přenosu očkovat proti koronaviru vakcínou od společnosti Pfizer a BioNTech. Vážení posluchači, touto zprávou skončila svodka od Boženy Weitingerové a my se půjdeme zatočit na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Článek dnes vyšel na Nové republice a má název Podařilo se nám v Evropském parlamentu zamítnout dovoz toxické kukuřice, který chtěla povolit Evropská komise. Před Vánoci mám pro vás i ostatní spotřebitele dobrou zprávu. Evropský parlament minulý týden ve čtvrtek schválil námitku proti povolení dovozu 8 druhů geneticky modifikované kukuřice z laboratoří nadnárodních korporací Bayer, Monsanto a Syngenta. Povolení k uvedení na společný trh Evropské unie udělila Evropská komise přes nesouhlas Evropského úřadu pro bezpečnost potravin. Evropský parlament podle článku 112 jednacího řádu proti tomuto rozhodnutí komise odhlasoval námitku, takže povolení bylo zrušeno. Geneticky modifikované odrůdy kukuřice, které komise chtěla nechat do Evropské unie dovážet, byly vyvinuty tak, aby přežily obrovské dávky herbicidu Roundup, u něž bylo prokázáno, že způsobuje rakovinu. V USA byla firma Bayer Monsanto už v několika případech porotními soudy odsouzena k vyplacení odškodného za několik miliard dolarů pracovníkům, kteří onemocněli rakovinou kvůli častému styku s tímto postřikem. Odškodné musí vyplácet i pozůstalým těch, kteří na rakovinu již zemřeli. Kukuřice, jejíž velkoobjemový dovoz do Evropské unie jsme na poslední chvíli v uvozovkách zatrhli, byl genetickou modifikací vyšlechtěn tak, aby přežil desítky násobků limitů povolených nyní v Evropské unii pro postřiky. Taková kukuřice je pak doslova nosičem jedu do těla spotřebitele. Rostlina na těžce toxické postřiky nezahyne, jed však přenáší do krmiv zvířat a do potravin lidí. Europarlament zrušil povolení dovozu, které komise vydala v rozporu s nařízením 1829/2003/ES o geneticky modifikovaných potravinách a krmivech. Toto nařízení stanoví, že povolení může komise vydat pouze v případech, kdy je v řízením před Evropským úřadem pro bezpečnost potravin prokázána neškodnost geneticky modifikovaných rostlin pro lidské zdraví. V případě těchto kukuřic Úřad pro bezpečnost potravin naopak prokázal jejich škodlivost ve svém stanovisku zaslaném komisi, které je pro její rozhodování závazné, výslovně nedoporučil povolení dovozu tohoto v uvozovkách toxického biologického odpadu. Na přípravě této námitky jsem se s kolegy ze zemědělského výboru EP rovněž podílel jako koordinátor frakce Identita a demokracie. Návrh na zrušení povolení k dovozu těchto jedů vydávaných za potraviny předložili plénu Europarlamentu společně Výbor pro životní prostředí a zemědělský výbor. Mám radost, že se dovoz tohoto svinstva podařilo zablokovat. Tolik příspěvek od Ivana Davida. Na závěr zpráv musím ještě říct, že dnes bylo odhlasováno, že do 22. ledna příštího roku, tedy roku 2021, bude prodloužen nouzový stav. Vážení a milí posluchači,
se studia Kladno je to dnes všechno. Z bleskových zpráv se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.